My jsme se zase sešli u trapera a tentokrát tady jako hosta mám Ivoše Schovance, který se jako trenér a instruktor věnuje různým aktivitám v pražském Karlíně, v Praze 8. Já mu dám vlastně slovo, ať se představí sám a ať nám řekne, co všechno u něj můžeme cvičit a co všechno se od něj můžeme naučit. Tak na začátku předešlo, že moje výuka vlastně spočívá ryze v osobních lekcích. Těch věcí je několik, jednak je to boj s nožem, který celý život se mu věnuji a nedá se říct už v dnešní době, že by to byla nějaká jedna konkrétní škola. Prostě celý život jsem selektoval a trénoval různé školy, jezdil různě po světě, od Skandinávie, Německa až po Filipíny a podobně jsem prostě si vyselektoval nějaký jako svůj osobní styl, osobní přístup. Zkusil jsem si teďka v České republice organizace sportovního šermu nožem, což je zajímavá disciplína, určitě bych doporučoval to minimálně vyzkoušet. Jsou to vlastně pravidla sportovního šermu, ale člověk má nůž a může si tam vyzkoušet ty reální rychlosti, i to vlastně podá určitý takový pohled a vhled do nějaké techniky, lze ji udělat nebo nelze. Dále, co se týče neozbrojených stylů, zase prošel jsem během toho svého života mnoho různých bojových umění a tak dále a vlastně jsem došel zase k tomu závěru, že nejlepší, co se týče využití pro ten reál, je klasický box a nebo když chcete použít ty nohy, tak kickbox. V kickboxu jsem léta závodil, účastnil jsem se mistrovství světa, takže tam ty zkušenosti jsou letitý. Ten výčet těch tvých sportovních aktivit je samozřejmě obrovský, známe se roky, já vím, že všechno děláš opravdu jako naplno, že se tomu věnuješ opravdu srdcem. Já velmi často sleduji i tvoje videa, co ty dokážeš jako se svým vlastním tělem, což je opravdu úctyhodný a mě samotného teď tvoje poslední video inspirovalo v tom, že jsem šel v Libni, koupil jsem si permanentku do fitka, abych si přes zimu dal do pořádku nohy. Ale já vím, že neděláš jenom čistě bojová umění, neděláš ty fighty, jak by se to dalo říct, ale že máš nějaký přesah do jiných aktivit, které se vážou k lidskému tělu. To bys možná tady mohl představit taky. To je pravda, všechno to vlastně začalo právě díky tomu životu toho vrcholového sportovce, kdy začaly nějaké zdravotní problémy, nějaká první operace kolene, druhá operace kolene, operace nosu, hrozila operace ramene. Tady jsem se začal zajímat i trošku víc o nějaké rehabilitace a jak to teda po té stránce zdravotní v tom těle probíhá. Začal jsem studovat, vyloženě vystudoval jsem si instruktorský kurz v pohybovém centru medicíny DNS, což je systém našeho známého fyzioterapeuta koláře. A začal jsem se zajímat ohledně hlubokého stabilizačního systému až postupně k právě té mobilitě a posílení vazů, takže tomu se už léta věnuji, takže tomu potom odpovídají i ty moje některé videa, které bych samozřejmě zrazoval, aby lidi zkoušeli jakoby tu finální pozici, jo, ke který já došel po několika, dejme tomu, mnoha měsících, možná letech cvičení. Takže určitě nabízím z tohohle pohledu i pracuji s lidmi, kterými třeba přijdou z bolestí zad a nějakýma svalovýma disbalancema a tak podobně. No. Takže to je další věc, který se věnuju, řekl bych, víc a víc, protože samotného mě to díky pokročilému věku víc a víc zajímá. Jenom tady opravdu zdůrazním to, co řekl Ivoš. To, co uvidíte na záběrech videa, to, co dělá on, to opravdu neskoušejte, protože byť to vypadá velmi často strašně jednoduše, tak já třeba po těch letech toho sportu, když jsem trošku už polevil na rozdíl od Ivoše, tak já vím, že bych se u toho mohl klidně v pohodě zmrzačit. Jo? Čili vypadá to jednoduše, ale je to strašně těžký. Spousta těch videí, který tam má, ale inspirativní to zcela určitě je. Tak to jsme probrali to, co vlastně u tebe ty tvoji klienti můžou najít a není toho málo, ale protože jsme tady v království nožů, tak předpokládám, že nějaký nůž, možná nože máš u sebe, čili s pravdou na stůl a ukaž, co máš. Tak, já mám rád na jednu stranu velké nože, na druhou stranu vím, že praktičtější, kdyby nedej bože nějaká situace nastala, tak bude určitě ten malý nůž. Takže mám velký a malý nůž u sebe.
Co se týče většího kapesního nože, tak z mého pohledu je to trošičku raditní nůž v tom, že to je jeden z opravdu minimálních nožů, co se týče zavíracích nožů a přitom je oboustranně broušený a vlastně člověk získá plnohodnotnou dýku po jeho otevření. Tohle, co říkáš, je pravda, protože samozřejmě oboustranně broušených čepelí u zavíracího nože, aby člověk pohledal a většinou, když na ně člověk narazí, tak je to o tom, že si to ty lidi trošičku samodomo dodělávali, pak to nikdy úplně přesně neštimuje, úplně přesně to nefunguje. Máš ještě nějaký nůž? No takže druhý nožík, který je právě ten malej, spíš praktický, tak přemýšlel jsem, aby to bylo pevný, aby to nebylo vidět a aby to bylo rychle v dosahu ruky. Takže zkoušel jsem x různých malých nožů a i teda samozřejmě nošení, protože to je druhá věc. A vlastně jsem si vyselektoval pro sebe tento nůž od firmy CRKT, kde i to nošení je naprosto dokonalý. Nikdy se nestalo, že by mě vypadl nic takového, to perfektně udělané to pouzdro. Přitom to absolutně není vidět. I když bude někde sedět, tak má člověk vlastně ruce v klíně, ruce před sebou s mobilem, takže vlastně je to v tom dosahu a rychle to vlastně člověk vytáhne a má k dispozici pevný nůž, i když je malej. Teď jsi mě trošku pobavil, protože my jsme se pár let poměrně dost dlouho neviděli a za tu dobu jsme ušli nějakou cestu a evidentně jsme se potkali, protože přestože třeba tady ta Muela, já už jsem ji tady jednou při natáčení ukazoval, tak je, jakoby zdálo by se úplně z jiného rodu, takhle, když se takhle položí ty dva nože vedle sebe, tak ta délka čepelí, tak ta délka rukojeti a všechny ty vlastnosti, které ty si řekl, to znamená, dobře se to nosí, je to pevná čepel, nikoho to nevyděsí, byť designově to je úplně jiný, ale ty hlavní vlastnosti, tak jsme dospěli do stejného bodu. Takže Ivoši, ty jsi si vybral tady ty tři nože, tak jenom v krátkosti našim divákům řekni, proč ta volba padla zrovna na ně. Tak té mě zaujaly tyto nože opět kvůli té velikosti, která se mi jako moc líbí, s tím konstrukčním, že to je dělané teda na to položení v té dlani. Takže zase ta praktická část, to je obdoba, ale zavírací. Tady to se moc vyhovuje, tady ten tvar, tady to použití. A z pevných nožů, já jsem prostě na ty dýky, jak v mládí jsem spíš byl na to sekání, tak jsem dospěl k názoru, že samozřejmě bodný šerm, ať už nožem nebo dlouhou zbraní, je ten nejefektivnější. Takže tady ta dýka se mi líbí zase s tím opřením, aby to nesilo, plus nějaká malá i opora pro ty prsty, jakoby záštita. Takže na ten bodnej šerm z těch nožů, co jsou tady, se mi líbí tato dýka. Takže to je pro dnešek všechno. Ivoš pravděpodobně půjde zase cvičit. Já si tady budu chvíli hrát s nožema, vy si dělejte, co chcete.